jak se těšíš na Dnipro? Budete fandit zase, nebo budete se koukat z domova? To je jasný. Budu tady samozřejmě a kdybych si 2-0 bych si přál aspoň. Já budu spokojená, když to bude s nulou vzadu a když dáme ideálně 2-3 góly. Myslím si, že to bude strašně těžký zápas. Fakt strašně těžký zápas. Vůbec bych jako netypoval výhru. To bude jako hodně těžký. Bojím se trávníku samozřejmě, protože to je komplikace. Ale myslím si, že to bude hrozně těžký. Těším se a doufám, že vyhrajeme a postoupíme. Jak myslíš, že to dopadne teda? Tak 2-0 typu. 3-1 vyhrajeme a já budu fandit z Polska. Já ne, nemáme lístky. Mm-hmm. No a já nevím. A jak si myslíte, že to dopadne ve čtvrtek s tím Dniprem? Vyhrajeme. Vyhrajeme? No vyhrajeme. Ukrajinský tým je taková pro mě velká neznámá. Ty Řekové je docela sfoukly. Myslím si, že to bude vyrovnaný bojovný utkání, no, těším se. A budu tady určitě a bude to pro mě peprný, protože se mnou po 20 letech na fotbal jede můj táta. Konečně jsem ho ukecal, takže zvednul kolečka od obýváku a jede na Slávii. Paráda, co ty? Jo, já tady budu, těším se moc. Myslím si, že to bude mít dobrou atmosféru. Myslím si, že to Jindra moc nezmění, on to letos zatím zas tak netočí. Takže bych řekl, že ta sestava bude dost podobná a úplně stejně jako Jirka, nevím, co čekat, protože si myslím, že budou kousavý, no, jako tak jde o peníze, že jo. Takže čekám, že vydrží trávník, doufám v méně skluzů, protože u toho já trnu a dneska jich bylo na můj vkus moc, jako těch skluzů, a čekám hezký fotbal a myslím si, že vyhrajeme a myslím si, že vyhrajeme ve chvíli, kdy budeme mít Chytila od začátku sestavy. Očekávám skvěle přivedenou hru. Očekávám vítězství a očekávám za 14 dní postup. Yeah!